Doletěl Zdravíčko, předešlý. zdravíčko, je to Mince Magic. A já zkusím Magical Bouldery a zkusím jet Income. Protože s Magicalem to jde taky. Only Income, z začátku pár prvních wavek samozřejmě dám a potom... No samozřejmě uvidí se, pokud budu mít začátku dost many a budu mít čeho, co si hrdlo ráčí a subdolák a všechny tady ty věci, tak se na to samozřejmě vyseru, ale... Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tyjo. Jeden cruiser stačí na začátku, nebo dva? Jeden. Ale dva mady a subdolák, tak asi nevím, jestli pojedu Income. Když se ti podaří, tak každým kolem můžeš postavit jeden důl a jedno Crusadera a když budeš stavit jedno Crusadera každým kolem, tak myslím, že vydržíš až do 8 do 9 wavky. Jo. Mně to tak zatím většinou funguje, pokud na tebe ostatní nezačnou posílat nějaký velký shitfest. Fakt jo, každý kolo jedno Crusadera, jo, tak to si budu pamatovat. A pak je prodáváš, nebo jak? Nechávám je tam, potom za to začnu stojete damage dealery a crusadři se potom vylepší. Jo. A drone link, tak to musíš dronout. Tak. Super. Jakože ten crusader to nedává, hele. Protože na mě poslali, přesně jak jsem říkal. Pokud na tebe nic nepošlou, tak to dáv na pohodu. Kde vzali Adna a Citlinga? Asi jen... Kde vzali a Citlinga? Nedošáhnu, že... klidně si to vem. Já myslím, že... Jo, a Citling se dá posílat, koukám. Já na nic nemám, takže mi projde i ta další, že jo. Oh, lagy. Leonok lag zut laguje. Takže by to byla fakt rychlá hra. No to se uvidí, to se uvidí. Každopádně už má dvě many, já jsem velmi spokojený. Pro začátek. Mám upgrade jeho Mercyclese. Což je do začátku velmi dobře, dobrý. Mám dvě many a subdolak, takže můžu už pomaličku rozjíždět konjugery už z začátku. Haha, což je perfektní. Pak tady mám maso, abych před to udělal tanky. Což je ještě perfektnější. Takže žádný income nepojedu. Hele, poslali na tebe acetlinka, zdruj si ho. Zdruj si ho, jo dobrý. Upgrade complete. Upgrade complete. Potřebuji další maničku. Carrion Beard to ještě dává. Zatím maso nebudu řešit jenom suroviny, které potřebuju. Týpek Faceless, ten toho tak ještě budu muset udělat. To není dobrý úplně. Oh. Co, jak to? Jo, dobrý jak jo. Jak to dobrý. Dobrý, dál z toho. A u těch Crusaderů spíš problém, že jak mají rozmezí to poškození 13 až 17, tak něco ti dají na dvě rány a něco na tři. To velmi často rozhoduje, jestli ten boj dáš nebo ne. Bohužel. Acid Link, tak to já radši udělám Construction Yard, co já si nemůžu udělat tohle. Budeme drillovat.
Budeme drillovat, protože já na tohle týpka nemám. Upgrade. Dobrý, dal jsem vlu. Dobrý je to. Ne, chybilo mi 5 many na High Templáře, ale slimáky bych mohl dát. Dá jeden Mercycles a pet. Ty. Pokud tam nepošlu samozřejmě Marina, na to budu potřeba si dva drily, že jo. Ne, Marie není. Je to dupný. Kurva. Upgrade complete. Upgrade complete. Co to týpek dá? Já mám se, že se máky dává. Tady bych mohl dát, ne? To dáš. Bez problémů. Má někdo drill? Dík. Tím jedu income nulově, já jsem teda teď se rozhodl, že ten income se na něj vysel. Tak já mám suroviny, co potřebuju, zatím dvě many, což jako není úplně ideál, potřeba bych jich víc. Se uvidí, jestli tady nějaký z drillů ještě. Tak, Robolink, tak na to si udělám High Templáře a příští kolo udělám Faceless. To by šlo. Upgrade complete. No tak tak. Vyšlo to tak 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 tak. Kolik stojí tenhle? 75. Upgrade complete. Bych mohl dát. Těch 75, takže já budu mít 78, takže Faceless se udělá. Skvělý, Faceless. Když tak tady tu manu mi nech, jo, Diku. Tady tu. Kterou? Tady tu. Ona je stejně mimo. Kdyby náhodou jsem pak žádnou neměl, víš, jsem myslel. Nevím, jak se to dělalo, ale... Jen když jsem se vždycky snažil, že jsem na středu dostat jakoby k ním, že jo? Jo. No já se taky budu snažit. Ou? Jou. Zase laguje ten jejich trapák. Jo. Upgrade complete. Takže pojedeme asi construction yard ještě nahoru. Dokud můžu. Huge drone jde až další vlna. Hele, dám s High Templářem, s Faceossem a s Mercyclesem a plim toho huge drone. Asi jo, viď? A s tím, co mám, já to dám. Ale to by mělo dát.
teda ještě udělám jednoho trapního merce, jako se na druhou stranu. By mi udělal nějaký shadowy. Musím se podívat na mid, co tady je. Maso, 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 železo. Tak ty vole, to se tam ani se mi tam nechce. A druhý jsou dva, mi stačí jeden. Takže akorát tím šutrům půjdu a tím to pohasne. Musím ho myslet. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Zabij další manu, kurva. Dvě many mi nestačí. Brzo udělám a je haplýho hejtempláře. Snad ty karaky dám. Upgrade complete. Upgrade complete. Heli? Okay. Ty vole, já už rozbil asi 5 šutrů ani z nich. To není možný. No 4 masa, ty vole, kdo by se hnal na ten střed. Čiho, tak ty já, masa si klidně, masa si klidně vem, jenom mi ty 3 šutry nech, jo, ty co jsou pod nima. Si chci rozbít. Kdyby se hodil nějaký zlato pak, ty jo. Research na Snow Queenku brzy bude. Upgrade complete. Tak, potřebujeme toto drill note. Mana! Maso, subdolák. Upgrade complete. Tak, a všechny prachy do toho investujeme. Upgrade complete. Uvidíme, co bude dál. Upgrade complete. Tak teď určitě udělám research na Snow Queenku i když já potřebuju Snow Queenku, potom potřebuju research na Holy Arkce, to udělám příští kolo a pak výzkum na toho a už budu moct dělat Conjugery, no tak to je docela rychle, rychle jsem si vysel, ale taky ty vlny musím dávat, že jo, to je taky důležitý. Teď měl udělat jednoho Beholdera, no, aby se měl vůbec čím tankovat. Je, aby mi to šlo líp, tak mi udělali na mě. Ty vole, tak teď jsem to měl... Teď jsem to měl tak tak. Na mě poslali rouči a to mi docela oblížilo. Třeba bych krystal. Krystal! Já mám research na Beholdera. Upgrade complete. Ten Shulin stojí kolik? Stojí masa 7, že jo? 9, tak to nebude. Takže já si ještě udělám jednoho merce, jako se upnu. Já budu potřebovat tu ropu tady, co je, no, ještě. Oh, shit! To je hrozný trapák, ty vole. Sonic tank, no tak to bude trošku problém z mé strany. A to, oni jsou ještě také rozdělení, aby mi to líp šlo. Thank you.
No bez toho ani tepláce bych byl jasný. Já to asi nedám. Tak ona to není jednoduchá vlna na některé ty jednotky, no. Všechno to já brzo započnu. Jo, krystal, ty vole. Brzo započnu éru konžužrů. A to je docela dobrý takhle rychle mít konžužry. Bude teda, i když teď ještě ne. Teď udělám pochcanýho oli akce. A příští kolo researchnu konžužrára. Jo, už tě dělám. Nestihnu, ne, chybí mi 3 minerály. Oh shit, tak teď bych potřeboval drill. No i když. Ani ne. Co je? Zdrilluj si spíš ty a citlinky, ty dáš na ránu. Vyšlo, takže já teď tady udělám jednoho beholdera. Aby to frčil, aby si frčil na tankování. A researchnu mistra konžužra. Upgrade complete. You have not enough minerals. Upgrade complete. Ne. Musíš se soustředit pak na ty suroviny potom. Ty standardní jednotky už jsou pak docela shit. Upgrade complete. Tak, můj první konžužr. Upgrade complete. Tak jo, jedem na ně. Oh shit. Robofesto? Když mám toho konžužra, ty vole, nebudu v prdeli. Tak co, nemám šanci. Ne? Takže, no, třeba bys už a play víc těch, no. Máš... To nedáš, no. Ne, já už si to prostě nepamatuju, no. No teda, já to měl taky na mále. No, to no jasně, no, to si musíš obnovit, no, to je těžká, jako, dobrá. No mana, no, jsem piči, nemám manu. Upgrade complete. Já jsem má zase celý čas mohl ty Mickey, jak ani o tom nevím. Kdyby někdo někdy našel volnou webu, tak povězte. Jo. Tady u mě ropa je, ale to si budu potřeba zjít, víš.
A poté bude naspoň ty upy, aby se mohl zběhnout ty. Na těch to, no. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Oh, Vortrey na mě poslali, jo. No. Jo, dobře to zdrinul. Pojď, Korpiku! Jsi mě nešel, hele. To by se moc nechtělo. Uděláme další konžužera, no. Pokud to teda stihnu. Bančičko, a teď bych... Ježiši, bannerlingy, druhý bannerlingy. No. Je to levaj. A to už potřebuješ jakoby vyšší díry jednotky, no. Ale o to nejde, já nemám možnost se k ním ani dostat, jakože od začátku. Ty vole, ještě Heliona na tebe poslali, no. Na tom palením by to mohl trošku utankovat, ale teď ještě damage. Kdo? Ten paladin. Jo. Co jde teď? Ghost! Jde pičí. Ghostík. Ježiši, co tam měl se jde? Počkej, něco na tebe poslal. Je dva monstra, jo, no tak. Ty vole. Ty tě nešetří, kamaráde. Tyjo, ten Diamonster, to je pěkný zmrt, no, na tady tu vlnu. Ne, hajte blát, nevystřelil. Jak to děláš, že označíš všechny ty budovy, jakoby současně? Čtyřka, písmeno číslo 4 na... Jo, chápu. Strange versus Magical. Já udělám další manu. Upgrade complete. Upgrade complete. Ty už zas. Co zase na tebe věci poslali, jo? Ty vole, zase jo. No tak se nevím, že to nedá, když tak ty jenom tebe posílá ty monstry. Že jsi na tom takhle bledě. No tak to jsem zvedal, jestli to dá i moje vlna. Tak bych jsem potřeboval to tady tím pokojila. Na ropu to jde mám, hele, hele. Nepotřebuješ sub do lagdyku, je tady jeden. Já teď nemůžu jako stavit nic, já prostě jak to nedávám, tak... Je takhle. Budu muset asi něco vyto. Upgrade complete.
Upgrade complete. Upgrade complete. 21. ula, no nepříjemné. O, Diamond Stráče na mě taky poslali. Na tebe Vortre, no tak je skvělý. Ale už máš aspoň paladina. No. Už jim něco udělal. No tak ten Vortrej, víš co, on dává damage jak svině, to volej dál, to padé. Upgrade complete. Upgrade complete. Snowkinku jednu udělám. Upgrade complete. Upgrade complete. Ty chybují železo hodně. Upgrade complete. Já potřebujeme opu. Bude tu větší ekonomickou krizi, mě to jopi. Máš ekonomickou krizi, jo? Jo, mám trošku větší krizi, tyjo. Utočí nám nějaký jednotky, co ani neznám, tyjo. Když jsi šlo Rexara, kdy budu čekat jedno kolo, no, Crystalker, Inspektora Hydralisk. Upgrade complete. Upgrade complete. A pak už se pak vyplácí, ale teda to už je pozdě, když ti to nějak jako nevíde, je z těch surovin, co máš inkami a pak se posunout na vyšší, zkoumat si pak ty vyšší jednotky. A to ještě tak doporučuji podívat se na jeden díl. Ale já jsem viděl, jak to bože, ale... No tak já se jako nedivím, tak... Ale jak jsem tak prostě, já nevím kolik, no, nějaký ten rok nehrál, tak prostě to je... No to je jasný, já když jsem to dlouho nehrál, tak pak... To taky vyhovno. You require more Vespine gas. Upgrade complete. Upgrade complete. Oh, lagi. Lagi. Ty vole. Ty vole, ten hoku, ten týpek, faceless dává normálně bonus a skoro 300 tomu mý jednoce. Hele, já ho dál skoro, hele. Ty kokos. Paráda. Ještě víc těch ghostů, no, oni jsou dobrý, to děláš dobře, že děláš ghosty. A když je upgradeuju? Tak je pak to Reaper, ten je ještě lepší. Oh shit, fuck. Aha, pěkný, no. Upgrade complete. Už
Čeď padá samé železo, já nechcem železo, já nechci železo. Týpek zase laguje jak největší čurák. Si ho zabavě tam vedle těba. Ne, nemám naději. To že mi repu. Ne, jednu, ale tu už mám, že jo. To je, to mi hrubu, to mi govnu. Tak budu potřebovat subdoláky další, ale... A vyskoumané roboty on jako já, že... Teda tady, tady ale je subdolák. První se z toho musím dostat. Ah, yeah. Guys, sorry, subdolák. Teďka zalogím. Jo, brácha začal stavovat. Ale ten Draper on je jakoby slabší, nebo v čem je jakože lepší než ten? Kdo? Ten Draper. Reaper, ten dává 12 útoků, on dává splash 12 útoků, podívej se, ten jeho útok je sice menší, ale dává 12, nebo kolik já nevím, útoků vystřelí. A... ještě má splash. Jo. A už si to tolik neprochází, už je to lepší. Tak, kolika to bylo? 26. Upgrade complete. Upgrade complete. Ty vole, tolku roboty jenom, že by se mohl postavit, a já nemám ropu! No jo, no. A to je jakože nasere, to jo. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Já mám všechno, ale všeho mám málo, to je nejhorší. Protože to neupgraduješ. A myslíš, že mám za co? Upgrade complete. Ty vole. To jakože nemáš malo, když tohle neupgradu. Ale myslíš, že to mám za co upgradenout? Ty jim zbíde minimum. Ah, škoda. Ty doly to, ty doly se vyplácí upgradeovat tak do dvojky, trojky, protože ty když upgradeneš jakoby ten důl na dvojku, tak ti to stojí 10 a máš jakoby plus 2, ale když zabereš další důl, tak to už pak stojí 31. Jasný, a dává ti to plus 1, takže potom se vždycky vyplatí, když už ti to fakt pak stojí takhle draze, vylepšovat ten, co už máš. Tam jde o to dostat se dopředu a sebrat tam doly u něj, třeba, tak si to dělá, aby on ten týpek nemohl to... Jasný, že do budoucna budeš mít prostě výhodu, že jo? No to, do inkamu třeba se takhle jezdí, no, když chceš jet inkam velký. Manu, upgrade manu. Upgrade complete. Všechny many už mám na maximu. Olej nemám na maximu. Upgrade complete. Subdolak taky ne. Daj mi olej. Upgrade complete. Ach, já to prostě nedávám, ty. Dal se spojednu. No, teď jo. Tak ono, to jsou, pošlou, už to jsou prostě větší vlny, no, to už je taková sranda. Tak, co mi zbylo? Můžu poslat. Ještě zatím posílat nebudu, zatím všechno tady vyexpíme. Upgrade complete.
No a na příští kolo můžu poslat Pinkristex a Heliona. Jo, tak ta levela do prdele. Tady mi chybí ty tanky. Ještě já ti jdu mojí, ale. No, tak tohle nevím, jestli dám, kamaráde. Ale jo. Tady si mám. To by bylo nebezpečný, kdybych to nedal. Ty, co mám dělat, když mám přebytek ropy? Vole, dej mu. S ním jdu jako... Posílat jednotky za tu ropu, aby zvýšíš si inkam. Tady není nic přímo za ropu, ne? Je, jsou tady přímo za ropu... Jo, jsem tam jsem poslal něco. Buď je tam máš mulíčko, stojí to 10 many plus 20 ropy a máš inkam plus 8, což je nehorázný inkam, že jo? Nehorázný inkam. No to je. Nemusíš říct, že ne. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Hypepe, Dungeon Sand. To je jeden nový děj. Upgrade complete. No, jakože toho docela dost poslali, no, šílenci. Co bych vylepšit toho Faceless, no. Ale ten mi umírá, to budu muset dát hodně dozadu. Já ho prodám a postavím ho dozadu, to bude lepší. Pak bych mohl ještě postavit benčičko a vylepšit to. A teď bych teda asi měl poslat něco. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. A to ty tam možná dáš? Tak. Bohužel nedá. Nedám, ale. Škoda. Ale typek má Ford, má Krobotron, jo. Ty vole. Tady. Já? Jo, Lev. Já prostě tepím na ten nedostatek repy. Kdo vážej z Afriky? Tam je pa. Manu, nemám Manu, jsem pěkně v píči. Upgrade complete. You have not enough minerals. You have not enough minerals. Upgrade complete. You have not enough minerals. A oni s ním žili HPčka, ne? Tím konžužům a playem, když měli přes litra. Ne, 1080. 2960. Tak celkem HPčkové dole. Něco jako u Play Crusaderů, tak jim přes to sebrali. Upgrade complete. Upgrade complete.
No, no. To smrdí. To pěkný hajzlové. Upgrade complete. Jo, už máme na housy. Cože máte? Toho žlutýho. Jo. Jo, koukal jsem, no, že jsi tam... Jsem pošel po jedno železo. Tak to nedáš ani náhodou. No, tady ta rasa je to přímo anti... Nebo ty jednotky za železo jsou přímo... Anti-metal shield. No, mm-hmm. Jsou prostě... Je... Já se proti tady těmhle těm čtyrem. Aha, forně. Tyjo, červíků. Co pak? Já jsem jim nic nedával. Ty reaperové, jako já mám tam ohromnou hromadu reaperů k hostu, ale prostě, když jim dám 50, 100 bodů poškození, oni mají 4,5 litru, to je... Jo. No, já monster, tak to jsem zvědavej. Upgrade complete. You have not enough minerals. Jeden rouč, druhý rouč. Je to toliká ta vlna. 34. Tak to je jakože hodně na hovno. Ale není, já to dám. Ty budeš v pohodě. Jako teraz najdem tu poslednu. To asi bys mi nesměl. No teraz mi to je kouno. A teraz najdem tady čuru, protože bych si jandu. Kdyby mám na začátku, tak to je jiné. Já budu mít za chvíli maximálně vyapovanou věž. Máš to? Kdyby náhodou něco. Takže kdyby náhodou něco, tak vole... Tak nic. Budu kropit, vole, jak Salvátor. Kdyby náhodou něco, tak nic. Mačičko budu potřebovat do týmu. Tak, bančí. Haplý bančí dává range, ne, dává slow. Tři enemy a ještě jsem tady chtěl něco dát. Konžučná, to zase nemám, ty vole. Nemám minerály, děláš si prdel. Takže za ropu už mám upgrady, teď potřebuju krystaly si nechat.
Co to mě jdou prostě vždycky medické dopředu a s kapou tam úplně zbytečný. Tyjo, Sun Idol jsi začal dělat, jo? Co? To je nejlepší volba, Sun Idol, ty vole. Škoda, že jsi nezačal dělat tří, jsou ultimátní a tří, ne? Je to sovej tu ven, jo, no. By bylo asi vhodné, aby po této byl v Kelly vol. Ne. Co oni to nedali? A nedaj. Ty vole, tak nemusí divovat, když se tak na ně podívám. Tak budou mít co dělat, aby to dali. Popravdě. No. Station nemají upgrade nutej. Druhý mají upgrade, všichni mají upgrade věže, až na jednoho. Ale ono to dvakrát musíme do toho jak... Ty vole, co dělá? No, to bylo. To je škoda, no. Ale použil turbo jeden týtel. A zrovna je silnej. Pneme tohle a uděláme kontu za to už nemám zase prachy, ty vole. Zase jedno bylíčko úplně mimo. Ne, tady z toho mám aspoň prachy, jo. Tak paráda. Jo, já měl problém docela, jo, cože? To je poprvý, ty vole. Všechno jednou poprvý. Druhou asi nedám. Dorazíme. Oh, oni tam mají dvě, proč? A jedna má malá HPčok. A nahoře? Kolik to má HPčkej, ta blbost? Ty vole, čum, on má jenom ty kolose, to tak to nemůže dát, vole, jenom s kolosem a tu. Jak moc to udělej, prostě. Hele, zdrilluj mu toho kolose, co má 22 adiku. Jo, hehehe. No, budou s nimi trošku problém. No, teďka budou se pošít zase turbo. Tohle to už není prdel. Když ona nemá moc velký damage, jo, ale to nezdá. Tak to bude tak. Nezničí to. No i když... Nezničí. A to je vlastně za to. Vyplatí se toho Sun Idola upgradeovat nebo spíš postavit novýho? Upgradeovat. Je lepší upgradeovaný než kdybych chtěl dva. Jo, je. On ještě stunuje dokonce. Upgrade complete. Tak poslední byl na ošit, na to zvědavej.
Čum, jak mu dáváš tomu drakovi, hele. Tyhle, ty bys ho jí dál toho draka, ty vole. Normálně. Že tam jít jedno sanidola. Myslím, že nahoře s tím myslím, že problém. To vyhraje. Ou. Já si taky myslím, že to vyhraje. Ten už to začej hlavně, takže to padne. Sanidol lidiku jsou strašně, strašně dobrý. Já z těch svojich spoluhráčů mám také nevím, že mu z toho laguje internet. Ty vole, dva věci. No, tak to. A mu to přešli všetkým tým, jako. To nedá. To je možné, to dojazdí ta pěska, ale je možno. Tak asi ne. Jo, laguje s tím asi. Jsem to dorazil ty. Nevím, já to dorazili. Ty to bylo těsně.